Takže dneska je čtvrtek, to nejhorší počasí trošku pominulo a my jsme vyrazili na výpravu z Prášil na jezero Laka. Teďka jsme došli do místa nedaleko státní hranice, který se nazývá Ksenget, kde byla před válkou samozřejmě vesnice. Tady je rozcesník. No dneska je teda hrozně větrno, už máme za sebou třeba půl kilometru, 5 kiláků nás ještě čeká a my musíme jít tou samou cestou tam a tou samou zpátky, protože cesta z Nový Hůrky je nepoužitelná, jelikož se tam vztahuje dřevo, takže musíme jít takhle trošku oklikou. Je vidět, že mraky se válí přes hory, sem tam teda vyjde sluníčko, ale nicméně zdání klame, protože skutečně fouká velký vítr. A my budeme teda pokračovat tímhle směrem. Takže my jsme takřka přesně ve 12 hodin dosáhli jezera Laka. Překonali jsme tady to sedlo u hory Ždánidla. Je to typický šumavský jezero, je zajímavý tím, že je nejvýše položený, 1085 metrů nad mořem, mě tady hlásí GPSka. Přímo nad náma je hora Plesná, tam teda jsou ty polomy, to jsme viděli cestou. A podobně jako na Prášilském jezeru jsou tady samozřejmě kačeny. Tady to je vlastně taková hlavní vyhlídka, terasa dřevěná a tam je ještě jedna tamhle tím směrem. Tam se určitě taky podíváme. Dneska bohužel je větrno. Pak půjdeme na zpáteční cestu. Takže tady už jsme na té sestupové cestě zase zpátky k Prášilům. Je tady taková odpočivka, vůbec nikdo tady nechodí, ale co je zajímavé, tak je tady krásný pohled na Poledník. A já se to pokusím přiblížit, jestli se mě to hezky zaostří. Bohužel se mi nepodařilo najít vhodný páhyl stromu, kterých je tady teda hodně, abych si to na to mohl položit a aby se mě netřepaly ruce. Takže toto je Poledník. Rozhledna na Poledníku, když jsem mám před 4 rokama. A ještě je tady hezký výhled na velký kopec v Bavorsku a to bude bezesporu Velký Roklan. Co jiného by to tam bylo? Že on tam měl ještě takového menšího brášku. Že nic jiného mě tím směrem nenapadá. A tamhle už je výhled samozřejmě do Německa a teď už to není věta, byl tam takový obrovský kopec z vysílače.
No tak tady vidět daleko líp, než od předchozí zastávky. Ještě tam hezky vidět ten průsek po té signální stěně, tam se vlastně sestupuje po ty zelené značce. No a ten poledník, to je paráda. Dneska musí být i daleký výhled. Takže dnešní pěknou výpravu končíme v Prášilech. Posadili jsme tady v hospodce u Michala. To není ona. Tady to je zrekonstruovaný penzion. Tak, teď se dívám do toho středu na křižovatku.